Včera jsme měli křest knížky Ruský Klondajk v Česku. Na té akci byla řada lidí, kterých si vážím a potěšilo mě to a byl tam zejména Dominik Hašek, který v podstatě byl naším nedávným hostem. Už tam mluvil o tom, že je znepokojený výhruškami ze strany Rusů. Ruský ex-prezident Medvěděv mluvil o tom, že by si měl dávat pozor na přechodu. V zásadě mě vyhrožuje ten člověk zabití. Vyjádření člověka, které doufám, že bude odsouzeno. Jsem překvapen, že na to určití lidé, kteří za to zodpovídají, ještě vůbec nereagovali. On říkal, že čeká na nějaké zastání právě ze strany politiků, takže toho se mu dostalo zřejmě až teď po tom, co Medvěděv vlastně řekl, že ho může představit. Ministr vnitra Rakušan Dominiku Haškovi nabízí ochranku. Řada vysoce postavených politiků se k tomu tématu vyjádřila